Je to váš oblíbený pořad Mezi nebem a zemí. Dneska máme příjemné hosty. Jsou to zástupkyně tanečního divadla Bílá Verliba, manažérka Lenka Pelikánová a produkční Mirka Papajková. A teď si představíme projekty, které jsou otevřené, které posluchači můžou navštívit, mohou je vidět. Tak ten úplně první, ten se jmenuje Ženy Luny a náš první projekt měl premiéru v květnu 2012. A tenhle ten projekt v podstatě se zabývá přijetím ženského principu, inspirací pro tvorbu tohohle nebo přípravu tohohle představení byla knížka Ženy, které běhaly z vlky. Takže je to vlastně taková cesta té ženy v tom procesu jejího vnitřního nacházení. Je nás tam 9 žen, tančíme spolu už něco přes 2 roky a musím říct, že to představení reprízu od reprízy zraje. Teďko v sobotu jsme měli 9. reprízu. Skládá se to ze 14 obrazů, 14 dejme tomu fází ženy. Jakoby od duality, kdy ta žena je rozpolcená sama v sobě, projde vývojem až k sjednocení, v podstatě k jednotě. Mm-hmm. Takže je sjednocená jak teda sama se sebou, tak i v rámci okolí a určitě světa, když to tak řekneme. Tak, přesně tak. To musí být hodně působivý. No, máme určitě velice pozitivní ohlasy. Je zajímavý, že určitý diváci, třeba se jim líbí některá choreografie, nebo některá choreografie na ně působí obzvlášť silně, jinou třeba si vůbec nepamatují. Takže i tohle je hodně zajímavý pozorovat sám sebe, když se na to člověk dívá. Uh-huh. A jak to vnímáte vy jako tanečnice, protože už vlastně procházíte, nevím, kolikátou reprízou, říkáte, že i sami cítíte vývoj toho představení. Jak to vnímáte? Asi poprvé, když jste vlastně tančili, nebo byla nějaká premiéra, tak kterou část jste třeba vy sama nějak vnímala silněji? Jak to teď vnímáte? No určitě pro mě nejsilnější je asi moje choreografie, solo choreografie, která se jmenuje Intuice. A to je vlastně pro mě hledání, jak se orientovat ve vnějším světě tím, že budu poslouchat svoji vlastní intuici. Potom v poslední části té choreografie potom je v podstatě používání této síly a radost. A pro mě to bylo hodně, hodně náročný vlastně ta poslední část, kdy já v první části mám zakrytý oči, takže jsem vlastně jakoby skovaná před tím divákem. A prvních pár vystoupení pro mě byly hodně náročný, odkrýt oči, být sama na pódiu. Mm-hmm. A to je přesně to jeden z našich záměrů v tom divadle, že člověk i na tom pódiu vlastně zraje. Ano. Možná bych já i třeba řekla, že léčí sám sebe. Určitě. Každá tvorba je vlastně léčení. Ať v podstatě člověk dělá cokoliv a nemusí to být jenom umění. Je to určitý proces, kdy já poznávám sama sebe a buď ten proces dokončím nebo nedokončím. Jsou různé možnosti, ale určitě je to sebepoznávací proces. No nádhera. Jak tomu jenom doplním krátce, jak Lenka říkala, že vlastně je to proces pro každou z nás. Musím říct, že pro každou z nás byla ta choreografie, kterou máme jako soulovou, byla prostě hodně intenzivní. A určitě je teďka zajímavá příležitost, máme představení vlastně ještě v Plzni do konce roku, kde bude prostor právě i trošku poodhalit vlastně ten náš vlastní dojem z toho a veškeré ty procesy, které při tvorbě a při reprízování toho představení vlastně se v nás odehrávaly. Takže tam bude prostor poprvé vlastně za tu dobu, co to představení takhle hrajeme, pohovořit vlastně i s diváky o tom, co se děje v nás, nejen teda co je vidět vlastně. Bude to formou nějaké diskuze? Nebo určitě. Potom vlastně pro představení. Po představení bude poměrně dostatek prostoru. Tak ještě pozvěte do Plzně, kdy to bude? Je to čtvrtek 28. v Plzni a opět informace bližší k tomu, kde přesně můžete nalézt na Facebooku divadla a s tím, že nebude tam odehrané úplně komplet celé představení, určité vybrané choreografie, protože to není přímo v divadelním sále, ale v takovém menším prostoru,
Bude to tady velmi nablízko k divákům, mm-hmm. budete mít velmi příležitost velmi intenzivního zážitku, který bude tady obohacen a okořeněn o ty naše vhledy a naše osobní vlastně příběhy, které budou samozřejmě korespondovat s těmi příběhy z té knihy. V tom zajímavý kontrast nebo porovnání vlastně s tím původním podkladem nebo inspirací. My se teď posuneme k druhému projektu, projekt Sedm bran. Tak projekt Sedm bran je trošku novější projekt, protože Ženy Luny tady byly pilotní projekt divadla a konkurs do představení Otvírání sedmi bran se realizoval vlastně v září roku 2012. A pak následovala taková přípravná fáze, kdy vlastně se objevovaly takové fragmenty těch obrazů, které byly postupně skládány v ty choreografie, ale co bylo takovým tím základem těch prvotních tréninků vlastně po celý minimálně půl rok, vlastně většinou to vychází na těch 9 měsíců, asi tak takové to sedání si. Přesně tak. A vlastně v průběhu této doby probíhalo takové to nacítění se do tématu, aby člověk skutečně netančil pouze nějakou formu, ale aby to cítil. Šel do obsahu, aby mm-hmm. cítil, o čem vlastně tančí, aby to byl skutečně výrazový tanec a nejenom nějaká plochá technika. Vyjdete hloubš a o tom to je. Snažíme se jít hloubš, aby to bylo jednak uvěřitelné pro diváka, aby ho to vtáhlo a jednak taky, aby to mělo tu hodnotu a pro nás, aby jsme věděli, co tančíme, abychom se právě mohli jednak seberealizovat a jednak samozřejmě rozvíjet skrze to představení. Když víme, o čem to je, a když víme, co je zatím, tak to má daleko větší sílu. No a co je těch sedm bran? Oficiální název nebo úvod zní, že je to scénicko-vizuální představení propojící vlastně tanec a jógu a takovou videoprojekci nebo fotoprojekci přes těla tanečníků. A je to propojené ve spirituální tématice. A ta spiritualita spočívá v tom vlastně, že procházíme v průběhu toho představení takovými energetickými centry v těle. My vycházíme z východní filozofie, že vlastně ta centra se nazývají čakry. Ano, tady v tomto pořadu to můžeme říct, protože naši posluchači vědí, co jsou čakry, takže dobře, výborně. To je super. A vlastně tato energetická centra procházíme vlastně od té základní čakry, od té zemitosti, od toho nejsilnějšího, nejtvrdšího elementu, po ty jemnější až vlastně k té sedmé čakře. Bereme tato energetická centra, ty čakry vlastně jako brány k našemu vědomí, které vlastně v tom představení otvíráme. Aktivujeme, harmonizujeme. Přesně tak. Já se přiznám, že jsem to představení viděla, je nádherný a ten zážitek je, bych řekla, uchvatný a můžu to jenom doporučit, aby to posluchači viděli, aby se na to šli podívat, protože myslím si, že to má i hodně terapeutický účinek. Mm-hmm. Máme ohlasy, že to vlastně hodně sklidňuje a harmonizuje toho člověka, už jenom samotné zhlédnutí. Já samozřejmě nemluvím o tom procesu, který dál následuje, ono, když si to člověk v sobě nechá doznít, tak určitě je tam spousta podnětů, inspirací, které dál pracují. Ano. Mluvili jsme o projektech zaměřených na ženy a teď je tady jeden, kde jsou i muži. Který to je? Tak je to projekt, který se jmenuje Muž a žena. A do tohohle projektu jsme dělali konkurs v únoru roku 2013, takže to je takový miminko v podstatě. Ano, teď dobíháme těch 9 měsíců. Teď dobíháme přesně 9 měsíců, takže na začátku to byla zase tříměsíční taková lhůta, kdy lidi přicházeli, odcházeli, učili se hýbat, ne že by neuměli, ale učili se hýbat se s námi. A pak jsme začali tvořit choreografii, kterou teďko už máme celou udělanou, jenom ji pilujeme, aby jsme potom ji ukázali 6. prosince v klubu Mlejn. A to je teda premiéra a teď něco o tom představení. Můžete prozradit, i když premiéra teprve bude, ale... Určitě je to, jak už sám název napovídá, tak je to o muži a o ženě, o vlastně takovém principu, který vlastně je propojován láskou. Tančí tam tedy 10 žen
a 10 mužů, takže i o to bude silnější, že tam bude opravdu velká skupina. Pohyb. Velká skupina lidí, bude to určitě velmi silné. Je tam nějaký příběh nebo... Není tam úplně příběh, je to právě spíš jenom ukázání, jak ty polarity muže a ženy na sebe navzájem působí a jak na sebe reagují. Takže si můžu představit, že tam třeba jsou v uvozovkách nějaké situace vyjádřené třeba tím tancem, kdy teda třeba dochází k nějakému nesouladu mužské, ženské energie a jak to vyladit, nebo jak se to dá? V podstatě ano, ano. Je tam používána, používáme i jógu, i v tomhle tom představení. Tam ty principy vlastně i spolu tančí, takže tam je improvizační tanec. Takže konec bude dobrý teda. Konec bude dobrý. Dojde ano. ke spojení energií, k tomu, jak to propojit. Mm-hmm. My tam vlastně i uplatňujeme takový ten Tao princip bílá a černá, kdy vlastně jedno bez druhého nemůže být. Mm-hmm. Takže přitahuje se to k sobě. Přitahuje se to k sobě, nejde žít bílá bez černé, protože to by jinak nemělo smysl. Vlastně ta dualita se propojuje v jednotu. Nádhera. Bude tam zase použito nějaká projekce? Projekce tam bude použitá, to bych předala asi slovo Mirce, protože to je jí, to má ona na starost. Ano. Projekce tam bude souviset vlastně s těmi tématy, jak hovořila Lenka, s tím, že od takového toho prvotního spíš narážení do sebe a takového toho vymezení se těch jednotlivých principů, to vlastně ta projekce bude směřovat k nějaké harmonizaci, kdy vlastně na závěr už to bude celé takové jednotné a propojené a bude to působit harmonicky. Bude to harmonizovat vlastně celý ten závěr a snad i diváky. A ta projekce proti třeba představení otvírání sedmi bran, která byla přes tanečníky, tak tahle bude nad tanečníky, aby tam byl dostatek prostoru pro vnímání vlastně všech těch tanečníků a té energie, která z nich jde. A ta projekce vlastně bude takové dobarvení nebo dokreslení vlastně celé té scény.